Kuzema, rozumně položená jména. Tiskárna Rain, moderní a progresivní tiskárna s novou tiskovou technologií Heidelberg. Nejvyšší rychlost, příznivé ceny, tiskové a propagační materiály z Jindřichova Hradce. Tiskárna Rain. Neon, reklamní pozitivní informační časopis měsíčně zdarma do vašich schránek. Reklama u nás je zaručeným úspěchem vašeho podnikání. Dodavatel stavek RN Hall.
A práve proto idem práve na to! Ľubo. Mám hlavu, čo vlastne nula je nula, nula je nic. Náladu to za veselou, nula je nula, ať jsem to já, nebo seš to ty.